Zatímco mladší syn Josefa Rychtáře Jan byl během půl roku předcházejícího Ivetině smrti vidět často po boku svého otce, starší Josef stál dosud ústraní. Neúctivé chování jeho otce ho ale teď přimělo promluvit. V reportáži, kterou na zítřek připravuje magazín Šíp, se svěřil, že Rychtář měl Ivetu Bartošovou podvádět. Myslím si, že můj otec podváděl Ivetu Bartošovou. Mám důkazy o tom, kdy se mi ozvala údajná přítelkyně mého otce Josefa Rychtáře, která se mi svěřila s tím, že udržuje s mým otcem do dnešního dne. O Rychtářově nevěře je zcela přesvědčen Ivetin ochránce Zdeněk Macura. No tak samozřejmě byl nevěrný. V každém případě, akorát, že bohužel měl takovou schopnost, že tu Ivetu zmanipuloval natolik, že věřila jemu. Že nad na oko šťastným vztahem visí stín nevěry, spekulovali už za života zpěvačky i novináři. My jsme měli nějaké indicie o tom, že by Josef Rychtář mohl být Ivetě Bartošové nevěrný. Dlouhodobě se nám je ale nedařilo prokázat. Jenže teď mají existovat i důkazy a má je údajně v rukou právě starší Rychtářův syn. Ty důkazy nám pochopitelně ukazoval, jsou to textové důkazy přímo od té ženy, přímo o zprávě na sociální síti. Josef Rychtář ale sám tuhle skutečnost popírá. Tomu, že Iveta nebyla jedinou ženou v životě Josefa Rychtáře staršího, by mohlo nasvědčovat i to, že si půl roku po smrti milované manželky neváhal najít nový vztah. Alespoň to jeho syn tvrdí. Myslíte si, že váš otec má v současnosti nějakou milenku? Jak znám otce, tak si dovolím tvrdit, že ano. Křehká psychika Ivety Bartošové mohla případnými pochybami o vztahu, na kterém jí tolik záleželo, velmi trpět. Pochopitelně ten její psychický stav určitě to mohlo devastovat. Ve chvíli, když je někdo v blízkosti toho člověka, tak samozřejmě to ničí ho psychicky jen neuvěřitelně. Právě Macura se měl opakovaně pokoušet zpěvačku ohledně údajné nevěry varovat. Co se jí tehdy honilo hlavou a proč ve vztahu přesto zůstávala, se však nejspíš už nikdy nedozvíme. Karolína Hošek, Prima, FTV.